Už 250 grafik nazvaných Invecto vytvořil bruntálský fotograf a výtvarník Josef Polášek. Grafiky tvoří osobitým způsobem. Snoubí se v nich krása ženského těla s krásou drahých kamenů. Tuhle fotku v několika vrstvách proložím z některou tady z těch textur. Jo. Tu texturu jednak si třeba vybírám podle toho, co tam má být. Jo. Že vlastně... Postup práce při tvorbě každého jednotlivého invekta si musí Josef Polášek předem pečlivě promyslet. Musí mít jasnou představu o tom, jak by měl výsledek vypadat. Je na prvním místě modelka. Musí být modelka mě něčím zaujímat. Já si třeba modelky vybírám podle očí. A potom, když ta modelka se mi líbí, musí mít i jemnou pleť, aby se na tu pleť dělaly dobře ty textury. Tak já si myslím, že kolikrát ten výsledek je hezčí než ta klasická fotografie, protože tam aspoň vynikne i ta modelka, i vlastně ten broušený drahokam a dělá to takovou zajímavou texturu a ve výsledku i grafiku. S panem fotografem to focení je úplně super, bezva, protože on je nejenom profesionální, ale i velice přátelský, je to zábavné to focení. Grafiky jsou vlastně dítkem náhody. Josef Polášek už asi 20 roků sbírá drahé kameny. A později začal fotografovat a napadlo ho spojit snímek modelky a drahého kamene. Výsledek jej příjemně překvapil. Vezmu nějaký drahokam, řekněme třeba tady tenhle broušený kámen, vyfotím si ho ve zvětšenině, že tady tahle fotografie potom třeba na A3, ne, na A2, na A1, vezmu potom druhou fotografii té samotné modelky, udělám potom proklady ve vrstvách v nějakém jednoduchém grafickém editoru, těch vrstev tam potom použiju víc a potom, co se týká samotného postupu, tak vlastně ty fotografie dodatečně koloruju. Fotí se převážně spíš v exteriéru venku, třeba v přírodě nebo v Bruntále jsme vlastně fotili kolem bývalé sopky. Já jsem teď fotila spíše venku nebo ve sklepě. Tam je to velice zajímavé. Moc pěkné. Josef Polášek se pravidelně věnuje také charitě. Už několik svých grafik věnoval na charitativní účely. Další podobný projekt v současnosti připravuje. Více se nám do scénáře nevešlo. Mějte pěkný zbytek dne.